tady na obrazovce vidíte video. Kdo má hlad? Přesně tak. Všichni ho znáte. Ano, a nebo mi došly peníze? Tak si zkusil brigádu jednodenní pakový na zemi. V jedné nejmenované více společnosti. Hledám se rozhodl, že takhle bude rozvážet pizzu. Klasická roznáška. Já když jsem tohle viděl poprvé, tak to se smál jak pes. Ano, samozřejmě hygiena je základ u rozvozu pro plány. Ano, malé kamero si tam dali Roman Starovat. Kawasaki, že položíš motorku. Ale slib mi, že budeš šikovnej a fakt ji chytíš, jo? Takže pojďme, 3, 2, 1, hop! Yes!
tak ten, ten dáme, ty bys chtěla, já budu dobrý a já ti dám tady Petru Uhelník, co ty na to, dej si, super. Já bych řekl kosmo. Jako od vás celý den docela vyčerpá, to není jenom tak, jako nemyslete si na ty vás. Tak si dejte tady, přátelé. To je Rufík.